V současné digitální době se možná cítíte zahlceni informacemi. To platí i pro přesné zemědělství. Farmářům je dnes k dispozici spousta přesných zemědělských technologií. Technologií, které existují již dlouhou dobu, stejně jako zcela nové produkty. Někdy může být náročné určit, které produkty potřebujete, a je náročné se rozhodnout, zda byste měli riskovat nový produkt nebo zůstat u osvědčeného stavu. S tolika možnostmi a množstvím informací si chcete být jisti, že děláte to nejlepší rozhodnutí pro vaši konkrétní operaci. Pokud se po nákupu technologie něco pokazí, chcete si být jisti, že budete moci získat podporu, kterou potřebujete, abyste mohli být co nejrychleji opět v provozu. Se všemi těmito proměnými a tolika produkty, ze kterých si můžete vybrat, může být náročné vědět, kde začít. Máte dotazy k výběru správného vybavení pro vaše polní práce?